Pokud se podíváme na závažnost škod, které způsobuje pití alkoholu druhým, tak jsou tam věci, které jsou méně závažné, například narušení spánku nebo rušení nočního klidu nebo nějaký jenom nepříjemný vizuální zážitek, až po ty, které jsou velmi závažné, jako je například dopravní nehoda pod vlivem alkoholu, anebo třeba sexuální napadení nebo sexuální obtěžování pod vlivem alkoholu. Určitě teda některé škody jsou v zásadě nepříjemné a jiné jsou naopak zcela život ohrožující. Otázka je, jak reagovat, které škody, jak kdo vnímá. Jistě ty kriminálně laděné jsou asi nějaká jiná otázka než ty, které jsou spíše obtěžující.